ukázat takový fončík. Tam jde, po 2 hodinách přijde. Kde? Hugo! Nedupej, to vám bude křížit nohy tohle. Já už jsem ho uklidil, že mi tady dole na zem. Byla cesta, byla ušávána. Byla cesta, byla ušávána. Kdo ju šlápal, Matka Krista Pána. Kdo ju šlápal, Matka Krista Pána. Ostřetla ju tam svatá Alžběta. Ostřetla ju... Jo, jako bych tady nebyl. Ty vole, ale... Kam ty kráčíš, sestřičko má milá. Kam ty kráčíš, sestřičko má milá. Jako best to není asi, no. Zadník rozpíchá, jim pytel rozpíchá. Tak no to potom musíš akorát říct, já za nima běžím, abych je seřval. Kráčím do kostela, kráčím sestro, kráčím do kostela. Poslouchat mše svatého Neštora. Poslouchat mše svatého Neštora. Úplně běží, ten pes ani nestíhá chodíčka. Ty vole. Nechoď sestra, nechoď do kostela. Viktor, ale už je to ani na 2,5 kilometru. Tak bude ještě větší to pes. 2,5 kilometru a pak se to začíná zvedat. Ty jsi odpal. Azej, už běž. Romane, ty Brzíku! Ty vole, když jsi byl tady u nás, ty vole. Srabáci jdou na klíč, ty vole. Sraby jdou na klíč, ty vole. Tady, vejš. Mezi ty stromy, opravdu tady. Máš ho zrodit na ty slavné hody. Máš ho zrodit na ty slavné hody. Co zamrznu, všecky všady vody. Co zamrznu, všecky všady vody. Jenom jedna voda nezamrzla. Jenom jedna voda nezamrzla. Co Maria pro vodu chodila. Co Maria pro vodu chodila. Běžíšku, kůpel udělala. Běžíšku, kůpel udělala. Můžem! Dobrý, jsme? Jedem! V pořádku! Akce! Akce! Paží, ty vole! Zatím jsem nakumulovaný, zatím je to dobrý, ty vole. Tak teď to přestává kumulovat s tím větrem. Tak koukák je to blbý, ale bez toho je to ne.
Já nevím, kdo to... Počkej, on to dělá na... Máš to tam, Markéto? Jo, asi 10krát. Paulíku, tady jsme, dorazili jsme. Počkej, dělej, že tam není. No dobře. Stínu celou na filmu. Já tu vaší velkou traktaci. Urobit na filmování lepší. No jo, to je lechtátko, viď? Pak ještě děláš takhle, když je nějaké polštářky, když sebe takhle peruješ, držíš, pak máš pocit, že tam máš papír. Nebo sklo. Jako destičku. No jako třeba skleněnou desku tam. A kde je, že to máš? Že jako jsme ty Tady to nebude chtít třeba. Čili takový ty, hlavně řekněme, těch policajti, nosili opravdu jako, tam měli mezeru. To v prdeli, ty vole. Tady, ale tady na Davidech jsem asi 26. No, teda. No, to je krátková, to není člověk, jo. Přesně to je 55% světa. Každá staní, tak přidej se. A pak se říkalo, Vole, co to děláš? Jaká tma už je. Libor. Libor. Přesvědčíme oči, kamaráde. Tady mám, vole, flešku, vole, 10 minut do ksichtu. A oni si žijou. To jsem. Žádný výhněb nad pořádem. Uhnal bych si kýlu. Jo, da. Znovu. Jako, no, to jsem si koupil. Jako, kdybych tě nezvedal. Dobrý, ale ty vole, kámo, ty vole, ty máš peták. Mám jít domů? Já půjdu domů. Tady přes pláň, vole, rovnou. Kemo a ty seš kemo, ty vole, drž tu svoji kameru a my půjdeme domů. Fucking fuck. Je nový bor. Není taky. To všecko je Ondro Volmane na Palackého 183. Ty kretene, vole, bydlet, vole, kde bydlíš, vole. Ježíšku, koupel udělala.